Tak po restartu streamu z technických důvodů, za co se ještě dodatečně za naší produkci omlouvám, se můžeme vrátit s mapou číslo 2 mezi týmy Cloud9 a FaZe Clan. Samozřejmě víme, že Cloud9 jsou ve vedení v téhle sérii, ale vypadá to, že FaZe jsou připraveni to na Miráži vše otočit. Tohle ale to vypadá vůbec špatně. Niko přichází s tím flankem dozad, nakonec získává ten kill, ale Rush by tady měl se dostat do situace 1v1, ale Guardian se 13 životy bude schopen pro FaZe vystřílet tedy první kolo. A tedy dobrý start ze strany týmu FaZe Clan, něco, co asi opravdu potřebovali, nutno říct, neboť nebyl to úplně optimální výkon na mapě Overpass. Ano, nasázeli 13 kol, ale nutno dodat, že museli v závěru dotahovat a Cloud9 tam dělali docela dost chyb. I tak ale FaZe se dostávají na svoji asi nejsilnější mapu. Mapa, kterou hraje spousta týmů, neboť jak už jsme se i včera při Hitpoint Masters se Smokem bavili, je jedna z těch jednodušších na zahrání. No a Guardian ukazuje právě proč. Naprosto jednoduchá práce v jeho podání. Teď sice pouští jednoho hráče právě až ten bordel dozadu na midu, ale myslím, měl projít existent, však ale dostává jedničku z Deagle, což ať se děje, co se děje, vždy znamená kill. To je poměrně kvalitní odpověď ze strany Cloud9, takže jinak stále to 4v4, Automatic na 30 a Tarik na téměř polovině životů. Všem Skedulu si dokázal poradit s Kerrigenem, dobře přečetl jeho pozici a Guardian je tady pozdě na tu odpověď. Na druhou stranu, jeho pozici by teď nemusel úplně čekat právě Skedulu. Není tady ale žádný follow-up, ale Cloud9 tohle přesně dokáží využít. Podívejte se na to přerotování FaZe Clanu, jak moc jsou v respektu. Teď až teprve zjišťují, aha, on tady vlastně na Bčku jino není, tohle byl celé jenom fake. Tím Cloud9 se dostává na Ačko a tohle je teď problém, FaZe Clan musí retakeovat. Je to ale Niko, který okamžitě peláší přes Bčkové party, až tady půjde přes T-spawn. Tři Deagly. Automatic není ale schopen Nika usmrtit, tohle je možná i trochu škoda. Tady totiž nejspíše umře právě i Tarika, je to jenom a pouze na Rushovi. Jeden z hráčů v tuhle chvíli je právě na bombě, vypadá to, že z ní ale půjde. Ohoho! Dobrá hlava ze strany Rushe, ale nakonec Guardian dokáže ukončit řádění tohoto hráče tak či onak. Hodně nebezpečný Foxby teď ze strany Cloud9, kdyby Automatic vyhrál svůj duel a našel i on pro tu dlouhou rotaci přes T-spawn. Mohlo to celé dopadnout ještě jinak. Znovu se podívejte na tu rychlou hlavu od Rushe, naprosto famózní flick. No a Cloud9 ve vědomí, že zabili tři hráče ze strany FaZe a že položili bombu, jdou i do toho nákupu do třetího kola. Tohle je dobré rozhodnutí, dají dohromady totiž dva kalachy. Je tam nějaká ta utilita pro ně, já si, a pokud hlavně vyhrají, je to absolutní restart týmu FaZe. Já s tímhle jednoznačně souhlasím a jsem rád, že Cloud9 si věří na tenhle nákup. Ze strany týmu Cloud9. Otázka je, co s tím dokáže udělat dál. Ani Rain v tomhle kole nikterak nepomáhá obraně FaZe. Navíc tam ještě proběhne výměna zbraní, Tarik z toho, že má pouze 22 životů, se vzdává svého Galila ve prospěch Skrudla. Ten ale zase nemá armor, takže ani jedno z toho není úplně optimální, tak či onak. 5v3 situace, kde Guardian má pouze 17 HP, ale také hraje s AWPčkem, nicméně Cloud9 ze svých granátů nemuseli použít téměř vůbec nic. Aspoň zatím ne. Teď by měli přiletět dva smoky na Ačkový site a vytvořit tady ten finální push. Jeden můžeme čekat na CT, druhý nejspíše do jungle. Kerrigan se ale dostává pod balkon. Jsou tam dva molotovy od týmu Cloud9, jeden by se měl letět. OK, tak Kerrigan získává pouze jeden kill, to už by měla být konečná. Nakonec přeci jenom umírá ani Niko. V tomhle kolení jsem vymyslel ten padá pod hráčem FNS a tohle je skvělý nákup. A skvělé kolo ze strany Cloud9. Říct tomu, že i coach je spokojený. Naopak FaZe se dostávají do velkých ekonomických potíží. Hned na úvod CT strany na Miráži. Oni teď musí jít sami do toho forsu na nulu. Jsem zvědavý, co právě předvedou FaZe. I oni by měli být s Forcem samozřejmě velice silní.
Není potřeba dlouho mluvit o tom, jak dobří hráči z Deagle jsou Nico nebo Guardian. Případně i Reina, jeho velice silná ČZ a Kerrigan jakožto kvalitní scout hráč všechno doplňuje dalším Deaglem právě Exist. Podívejte se na to, jednoduchá hlava pro Kerrigana, který zabíjí Skedudla. No, Ultimatic ví, že tam někdo prostě poskakuje. Neví s jakou zbraní, neví kdo to je samozřejmě. A čeká, zda někdo nebude dále pušovat. Reigns s ČZ-tou hlídá v oblasti Helu. Tady je na hodně krátkou vzdálenost. Já jsem zvědavý, co teď Klaus Nine chtějí vymyslet. Jeden hráč a to je Taric. Se teď pokusí zpětně o kontrolu midu. Bude na to ale sám. Nakonec, respektive byl by na to sám, a i proto se stahuje, vypadá to, že Cloud9 půjdou full focus přes ty bečkové party. Pomalu, ale jistě se dostávají k tomu bečkovému siteu a teď to Guardian všechno samozřejmě spatří. Otázka je, zda jej dokáží hráči Cloud9 usmrtit dostatečně rychle, vypadá to, že nakonec ano, ještě jeden hráč je na krátké, ten tam posílá dobré hity a existy přes ten svou získá jeden kill, nakonec i druhý a tohle už by mohlo stačit. Existice pouze šetří životy, ale udělal absolutní kus práce. Je to ale Rush, který pokračuje dále ve skvělé formě, zatím hraje tady na Miráži. Dobrá hlava od něj a ví, že tady je Kerrigan s tím scoutem, slyší jej skoupovat, ví, že je někde tady poblíž. Teď by jej měl nabití právě ho spoluhráč, nakonec si spadá k zemi, stejně taky právě Nico. Kerrigan pouze na 13 životech a toho zabije nový in-game leader týmu Cloud9 a tady hráč FNS, jehož jsme teď mohli sledovat na té kameře. Ještě jenom Exista, jeho počínání, ten první kill možná trochu sešel s tím, ale věděl moc dobře, kam střílí. Ten druhý kill už bylo poznání lepší, ale ani to face nestačilo. 3v2 situace, dva hráči velice nahitovaní. A bohužel pro ně to byla až moc velká komplikace. Můžeme tedy vidět, že Cloud9 dorovnávají na 2-2. A čisté eko pro světovou jedničku, Cloud9 naopak přesně tohle čekají. Čekají, odkud naopak FaZe by mohli vyrašovat. Každý hlídá jeden přístup. Když je to palác, nebo hell, nebo na midu, nebo underpass, nebo samozřejmě bečko a party ve finále, ale Cloud9 musí udělat nějaký push v pěti lidech. Tím to vypadá, že bečko pouze fejknou a stáhnou se od něj pryč. Spíše bych čekal, že půjdou na Ačkový site v tuhle chvíli, vzhledem tomu, jak jsou hráči na pozicovaní. I vzhledem tomu, že dva už teď pušují skrze underpass, nejsem si jistý, zda byli spatření Nikem, ale... Dva tam určitě jsou, to je to hlavní. Taric se teď vydá právě do toho kina. A ví, že se tady může dostat v pohodě do za týmu FaZe. Zdá si tohle, Niko. Existem chtějí pohlídat, ale rozhodně si jim to nepodaří. Taric pro sebe bere double kill. Reign se ještě CT snaží něco vymyslet, ale dostane hečko přímo pod nohy a to jí bude stát život. Tak už je tady jenom pouze Guardian, který by měl získat knife kill. Ah, vedle! Samozřejmě ve finále ten kill získá, ale nepřerušil ten plant. Trochu misklik. Podání Guardiana, tak či onak. Trochu usměvná situace. Hráči FaZe se tomu smějí ještě jednou. Stane se. Ale to hlavní tam je, stejně by to kolo nevyhrál, s největší pravděpodobností mohl ale přerušit plant a získat jeden kill navíc. V současné situaci pro Guardian ale 15 dolarů znamená nákup AWPčka, to je to důležité, neboť ta nejsilnější defenzivní zbraň pro FaZe Clan už tam bude a Guardian na Miráži je absolutní beast s touhle zbraní. Dobré hečko, teď ho poletí na Kerrigana, dropnutý na 66 životů. Niko se pokusí zastavit hráče právě na minu Rush a Taric, ale na něj čekají a tohle. Jsou hned dva molotovy, Niko se musí uhasit. Guardian ale zabíjí Rushe, přichází svému spoluhráči na pomoc. Dobrá kooperace teďka ze strany FaZe. Cloud9 strašně litují toho, že místo molotovů teď neměli hečka. No a Niko je stále tady vězněný na tom midu a Ultimatic se vrhne přímo do jeho spáru. Navíc Exist zabíjí FNS, tohle je zatím skvělá práce v podání FaZe Clanu. Nikdo z nich neumírá. Exist možná nahitovaný na 39 životech, ale prostě nic. Eskedudl
Ale k tomu má ještě co povědět. Exist v tomhle kole. Bohužel ten skal. Facecla nepřežívá, tady zabí Guardian, ale tady už bude na něj čekat Rain. A jednoduchý kill právě pro něj. Neboť Tarik nemohl počítat s tím, že se norský hráč bude nacházet v téhle pozici. No a zatím dobré vyrovnané počínání, to co od téhle mapy čekáme, to co od téhle série vůbec čekáme. Nemá vyloženě favorita, většina sice věří ve víru týmu FaceCloud, ale prohrávají série na nula. Ale oni upřímně z Cloud9 těch BL3-kách nemají tak velké úspěchy, samozřejmě v Katovicích se jim podařilo vyhrát to. Ale jak nervy drásající. Tamto semifinále bylo mezi těmito dvěma týmy. FaceCloud nakonec v Katovicích dokázali dokráčet až samotného grand finále, kde nebyli daleko od vítězství, ale jak už to tak bývá, Fnatic tam tehdy dokázali otočit. Teď jsou Face ještě hodně daleko, tady nutno dodat od zvednutí trofeje na Dreamhack Masters Marseille. A jak rádi by také pro sebe vyhráli Dreamhack Masters. Mají tady ale velikou konkurenci a na jednu z nich narazili už právě v základní skupině, to je tým Cloud9. Takový v poslední době nařazovaný kryptonit týmu Face. Neboť skutečně je to velice nepříjemný soupeř a není se čemu divit, Cloud9 předvádí kvalitní Counter-Strike v poslední době, Automatic je toho teď důkazem. Tři hlavní hráčů bere pro sebe double kill, navíc ani Guardian v tomhle kole nepřežívá, je to Exist, který to sice drží zkrátka, ale jenom jeden kill. Rozhodně nepodpoří situaci. Regen najednou odchycený. Triple kill pro Automatica a 4-3 vedení. Pro tým Cloud9. Face to zatím opět nezačíná, nebo nedaří. Ale to řečeno začít úplně optimálně. Protože Cloud9 nechtějí jít čistý hard execute na Ačkový site. No, dobré molotovy, dobré smoky, tohle všechno v pořádku. Ovšem smoke do jungle nebyl trefený, pokud se nemýlím. By mohlo být mírně problematické, i proto tam teď musí hráč vyloženě zčeknout. A je to Terry, který to čeknou, kde získává kill. Rush také nakonec získává dva stejně. To je jeho spoluhráč, Niko. Sám proti pěti. Tariky Rush jsou hodně nahitovaní, přeci jenom už tady postoupili nějaké ty duely, takže se není čemu divit. Ale ve finále tohle bude kolo pro tým Cloud9. A FaceCloud zatím tahají za kratší konec. Nakonec ani Niko nepřežije, bude odchycený. Zatím pozitivní nálada panuje v táboře týmu Cloud9, pochopitelně mají vedení série 1-0, teď vedou 5-3. FaceCloud navíc čeká eko, takže by to mělo být šesté kolo pro americký celek. No, Tarik se pouští jako první do té přestřelky na midu. Cloud9 chtějí prostě zatlačit, půjčí půjčnímu Face, už je pozor na tohle, Skedul se nechává odchytit v paláci s AWPčkem sám proti Eku. Proč tady je? Proč tady je sám? Cloud9 musí přece vědět, jak na tom FaceCloud jsou s penězi, tohle je veliká chyba. A bude je to stát mnoho, Kerrigan získává dva killy a čisté Eko. S největší pravděpodobností bude získané pro FaceCloud. Tak tohle se rozhodně nemělo stát. Tohle může ještě být hodně rozhodující moment. Pokud FNS nezíská 1v5 klač, což začíná nevypadá upřímně moc nadějně. Tohle bude čisté kolo. Čisté kolo pro Face. A tohle by se Cloud9 stávat nemělo.
No, Cloud9 se to teď pokusí napravit. Přeci jenom v minulém kole udělali spoustu chyb a Guardian to teď zase trestá. VPčko pro něj a první kill pro FaZe v desátém kole. Měl by být usmrcený, to se daří, Rašovi skvělá práce a má tam ještě jednoho, ale Rain svůj duel vyhraje tady, ale FNS se to ještě snaží nepustit, nicméně je to pouze na Skrudlovi. Jedna ve tři situaci měl by být vypušovaný, ale hráči FaZe na to nejsou připravení. Tak či onak 26 životů není mnoho, tohle by měli FaZeCon zvládnout. OK. Hodně velký OK teďka. Skedul se nakonec nechává vybejtit. No, 5-5, současný stav a tohle rozhodně nemělo takhle být pro tým Cloud9, tohle se prostě stát nemělo. Když vy prohrajete proti čistému Eku, tak je něco úplně špatně a Cloud9 si to určitě velice dobře uvědomují. Co se dá ale dělat? Je potřeba zvednout hlavy, hecnout se a hod to překousnout. FaZeCon se teď tady jednoznačně vrátili do té první poloviny, která se pro ně nevyvíjela vůbec dobře. Niko v tomhle kole začíná decimovat svého soupeře, tohle je double kill pro něj a tady už začíná křičit dokonce i Kerrigan. Dva killy i pro dánského hráče, Exist už by si tady měl poradit se FNSem. Nemělo by to být nikterak problematické. Bude to nakonec Guardian, který zasadí ten finální úder. No vypadá to, že máme tady dokonce i první oddechový čas a jsou to hráči Cloud9, není se čemu divit. Myslel jsem původně, že by tato pauza mohla přijít klidně rovnou po tom prohraném Eku, ale vypadá to, že hráči ještě chtěli pár kol počkat, aby to nezvládli sami. Teď sami po tom farsu volí právě oddechový čas, neboť Cloud9 začínají pociťovat sílu svého soupeře. Oddechový čas skončí, což samozřejmě bude i za malou chvíli. Budeme zpátky v zápase, což už tuhle chvíli jsme. Tady Karaš, každý po jednom killu, navíc Automatic má tu dobrou pozici právě na balkóně a Ačko v tuhle chvíli pro tým FaZeCon není držené dobře, respektive není držené vůbec. Jeden hráč ale stále na CT a tam teď bude chybět smoke. To by bylo veliký problém, navíc Kerrigan ještě dokáže zabít hráče FNS. Dokáže se ale schovat do toho smoku, tohle už by měl být mrtvý Kerrigan, ale on pokračuje dále. Další kill pro dánského snipera, ten pokračuje prostě fantasticky. Jde vidět, že Mirage mu hodně svědčí. Exist proti Skedudlovi. Nakonec Skedudl je ale úspěšný, dobrá práce v podání amerického snipera. Dva killy v 1v2 situaci znamenají 6-6 na mapě Mirage. No jsou to Cloud9, kteří si hnedka v zápětí berou další pauzu. Si nejsem úplně jistý, že to je jednak dobrá volba. Neboť
zápas bude určitě dlouhý. Dá se očekávat, že jak Cloud9, tak FaZe Clan tady nastrádají absolutní maximum kol. A těžko tvrdit, kdo samozřejmě z toho všeho vzejde lépe. Šionák, ale zatím to vypadá, že Cloud9 by mohli v tuhle chvíli zase převzít otěže. Nicméně po té druhé oddechové pauze znovu skvělý náběh, tentokrát na Bčkový side. Je to Guardian, který se teď ještě pokusí zastavit nějakým způsobem. Tým Cloud9 ve 13. kole, nevypadá to ale moc nadějně, tenhle retake. Ne, že by byl nemožný, ale bude velice nepříjemný, je 4v3, dobrý Molotov navíc koupí spoustu času, Niko je poslán k zemi. Tohle bude kolo pro tým Cloud9, FaZe se musí stáhnout pouze ve dvou hráčích. Ne zrovna něco optimálního, navíc že tady Tarik dokáže dost možná vyhantit Guardian a ten pokud padne, tak to bude naprosto skvělé. Právě pro tým Cloud9, nakonec Rain právě padá k zemi, Guardian ale přežívá. AVPčkou si voláno, je tam naděje pro FaZe do dalšího kola. Dokud Laco má k dispozici Vipo, dá se kolem toho hrát. Ještě jenom můžeme tady vidět... No, dalo by se říct eko, ale je tam to osivované Vipo. A k němu nebylo nic dokoupené, dva hráči vypušovali z týmu FaZe Clan mid a jeden to získal kill Rain velice krásně. Si počkal na Tarika. Najednou 3v3 a zase v eku. FaZe Clan dělají obrovské potíže, zatímco v plných nákupech tak silní nejsou. Velice zajímavé. Niko se teď ještě jednou půjde podívat na mid a Skedudl by tohle nemusel úplně očekávat. Je to ale kill právě pro Skedulo na Guardianovi, on tam Niko šel pro to druhé AKáčko, bohužel pro něj, ale Guardian prohrává svůj AWP duel. Je to tady 2v3 situace, FaZe by teď klidně mohli zvažovat save. Mohou savenout jednoho kalacha, mohou savenout jedno AWPčko, do toho posledního kola první poloviny by to bylo naprosto skvělé, kdyby se jim tohle podařilo. Bude záležet na tom, co teď tady dokáže vymyslet Rain, on by samozřejmě rád získal to kolo. Dobrý Molotov a já myslím, že tohle by Cloud9 už měli v tuhle chvíli vidět, je to ale kill přeci jen pro Raina, ale tady už je FNS. Toho tady Rain samozřejmě nemohl čekat, no a Niko do toho půjde, v 1v2 situaci určitě si nenechá ujít možnost klačnout a získat sedmé kolo pro svůj tým. Přemýšlí kam s tím Molotovem, neskutečná hlava od Nika přímo na Skedudl, ale ani to stačit nebude. Je tady FNS, tento traduje a Niko není úspěšný, tak ale dobrá práce v podání FaZe. 4 fragy víceméně v eku, neboť to AWPčko od Guardiana nebylo vůbec, ale vůbec využito. Ještě jednou. Trochu disrespekt hlava, by se dalo říct, ale pro FaZe Clan je to všechno sice pěkné. Ovšem kolo z toho není a to je to hlavní, znovu bychom mohli mít polovinu 9-6. Cloud9 rozhazují Ačkový site, dva hráči čekají přímo v helu, dobrý smoke. Dobrá poziční hra od Nika společně s Rainem, ti teď absolutně odřezávají celý hel. No a Cloud9, kteří vyházeli veškeré své smoky. Teď vůbec nemohou jít na Ačkový site a bez smoků se jim bude hrát velice těžko. Tohle bylo hodně dobré v podání FaZe Clanu. A i přesně vidíte, že se nevyplácí okamžitě nahazovat ty smoky na Ačkový site, pokud nemáte třeba kontrolu v helu nebo něco podobného. Je to nepříjemné se pak s takovouhle situací potýkat. Je tam 7 flashů a 1 molotov. To je všechno, co týmu Cloud9 zbývá. Sice s minutou do konce, ale aspoň jeden smoke, kdyby tam byl. Na téhle úrovni jsou smoky ty nejcennější granáty ze všech. Budou to mít hráči Cloud9 ještě složité, neboť FaZe teď mohou jít do těch otevřených duelů, to je to, co jim vyhovuje, to je to, v čem oni excelují, to je to, proč jsou oni nejlepším týmem světa. Guardian se teď podívá na mid a překvapko získává, nakonec se získává jeden kill. Tarik si s ním ještě dokázal být s minulým životů poradit, ale stejně tak FNS padá pod existem. Kerrigan, halo? Může mi jenom říct, proč teď Kerrigan zastřelil vlastního spoluhráče?
Jak zastřelil ho pěkně, to se mu nedá odepřít, ale... Tohle je free kolo pro tým Cloud9. Ano, Niko to může klašovat i na V3, to neříkám. Stále to hratelné, tady i Rush jsou hodně nahutovaní, ale Rush se tady na svého protihráče pohlídá... Počká... OK. Zajímavá, ale hodně velká miskomunikace v tuhle chvíli. Ještě jednou se na to podívejte. Guardian zahlásí dva hráče na midu. Jednoho z nich dokáže Exist zabít. A poté by měl zakolat, že se přes short stahuje. V tu chvíli Kerrigan píkuje short a zastřelí Exista. A umře na skrudla. Well played. No ale jde vidět, že i ty nejlepší týmy mohou dělat chyby. A tohle je chyba, která by FaceCloud ještě mohla stát mnoho. To kolo nebylo vůbec špatně rozhrané a byl tam nahitovaný Tarik. To by mohlo být docela jednoduchý kill. Bohužel, ale Kerrigan dává naději. Týmu Cloud9 vyhrá to poslední kolo, v první polovině u něho získávají. Opět je to 9-6 pro Cloud9. Znovu začínají lépe. Opět to budou Face, kteří musí v rámci té druhé poloviny dotahovat a opět oni půjdou na T-side. Úplně stejný, ale naprosto stejný scénář. Možná s tím rozdílem, že Cloud9 ztratili jedno eko, respektive prohráli proti eku a neměli tam to vedení 9-2. Nebylo to tak dominantní. Bylo to o poznání vyrovnanější, to co se od mapy Mirage, konec konců čeká právě mezi těmito dvěma celky, ale nejsem přesvědčený o tom, že ani jeden z týmů tady má vyloženě převahu. Jak kdyby stále to bylo jenom o tom, kdo udělá větší chybu. A týmy se tomu začínají docela předhánět upřímně. FaceCloud ale rozhodně na nic nečekají a jejich klasické vyběhnutí konektoru přesně na tohle. Ale hráči Cloud9 čekají. Jenže Face, oni dost možná chtějí přemýšlet nad Bčkovým sajtem. Jenže tam je teď nepouští Rush. To je první kill pro něj. Tarik navíc získá kontrolu nad helem, Automatic se může stáhnout sem a Rush drží kontrolu nad CT. No tak... Je to short, kam se teď víceméně jedinou možnou cestou mohou hráči Face vydat. Tarik ale hodně rychle pušuje ten T-spawn. Ale hodně rychle, až teď FaceCloud vybíhají právě na to Ačko, Rain se snaží dostat do dobré pozice na to CT. Mělo by se mu to podařit, zabíjí jedno hráče a poradí si s Automaticem, skvělá práce podání Raina. Otázka je, kde se objeví právě se svým pushem, ten Tarik, ale to bude úplně jedno, že mezi tím umřou všichni spoluhráči. Schedule bere sebou sice Nika, ale Tarik už je na všechno sám, jak dobře to vypadalo pro tým Cloud9, vypadá to, že druhé pistolové kolo půjde ve prospěch týmu FaceCloud. Tarik by v jednu chvíli měl dostat double peek. Neměli by mu hráči týmu FaceCloud dávat dílčí jedna ve jedničky, nakonec Guardian bude ten, kdo je usmrtí. Úplně slepý Tarik, bohužel nepřežije, tak už to v téhle hře hod chodí, pokud jste vidíte, měl byste padnout k zemi, Rush navíc nikoho nezabíjí se svým díglem. Taktéž velice problematické, padá s nimi totiž celý Ačkový site a Cloud9 v tom forsu nevymysleli zatím vůbec nic, pouze nahitovaný Kerrigan rozhodně nebude stačit. A tohle už bude víceméně jenom exit fragování v podobě Cloud9. Ideálně, kdyby se jim podařilo sebrat Kalacha, byli by spokojení, ale nemyslím si, že FaceClan tohle dovolí. Minimálně by neměli. No a tak většina toho farsu by mohla být usilovaná i do dalšího kola. Scout a dvě ČZ-ty. Já si myslím, že s tímhle budou určitě hráči týmu Cloud9 spokojení, když tedy vezmeme v potaz to, že vyhráli to kolo tedy. Automatic navíc ještě zabije Garnina, ten pokud se nemýlím, měl ale pouze UMPčko, i tak, ale je to dobré SMG. Do těch forsů asi dost možná, řekl bych, že i to nejlepší. Konec se k tomu UMPčku dostává právě Automatic.
ČZ navíc hodí Rashovi a to je správné rozhodnutí. Není potřeba být u MPčko i ČZ, pokud váš tým má force buy a dva hráči nenakupují vůbec nic, je lepší jednomu z nich dropnout tu pistoli. Rozhodně správné rozhodnutí teďka na straně Cloud9. Stejně tak, aby si Automatic právě nechal tu MPčko, neboť on má ten armor. Jsem zvědavý, co s tím, ale Cloud9 vymyslí teď. V minulém kole to nebylo nic velkolepého. Hezka nabili na Ačkový site a získali je pro sebe. Skedudl byl velice těsně teď od té hlavy, to mohlo dopadnout jako opening, nakonec ale nedopadá. Stále tedy čekáme a FaceClan hodně s velkým respektem, řekněme. V současné chvíli se snaží získat to kolo, tam se teď Tarik snaží o nějakou kulišárnu se Zeusem v paláci. S minutou do konce. FaceClan pomalu jistě směřují své kroky k Ačkovému sajtu a můžeme za malou chvíli očekávat, že ji vyběhnou. Uvidíme, co tam bude úvodní kill. Nakonec to bude Pronika, který zabil Rashe, ale mohlo to není úplně optimální. A tady už je Automatic, který dokáže využít to OMPčko pouze na jeden kill. A to také nebude stačit týmu Cloud9. Skedulu se teď klidně může už s tím scoutem stáhnout. Ještě jeden smoke právě do oblasti jungle. FNS pomalu, ale jistě už vyhledává nějakou více safe pozici. Tady ale Tarik. Nakonec nezabíjí Nika, sice trefuje jednoho hlavu, ale s USPčkem toho stačit nebude, pouze 34 životů, tady už je Skedulu. Ten tady konečně zabíjí, alespoň Guardian, alespoň nějaký kill tam padl. Když tady nebudeme počítat úvodní kill, Automatika na Reina při tom Ačkovém puši. Skedulu by si klidně mohlo zachovat svůj život. Se scoutem se dá hrát na mapě Mirage. Mohli jsme to vidět i v naší domácí lize například. Ale FaceClan, poznání lepší vstup tedy. Vyrovnání na 9-9, v žádném případě to není vyhraný force buy ze strany týmu Cloud9, není to vedení 15-7. A přichází oddechový čas, trochu si říct, že ze strany Cloud9. I když možná i ze strany Face, ano. Přeci jenom, teď půjdou do prvního plného nákupu, vědí, jak moc silní jsou v Cloud9 v té obraně, vědí, že si musí dát pozor, a tak proč se neporadit před prvním plným nákupem na obou dvou stranách. Většinu mluvení samozřejmě na sebe bude brát Kerrigan společně s Rabenem. To jsou ti hlavní mozky. Team FaceClan samozřejmě pomýšlí jenom na prvenství na tomhle turnaji. Kapitán Kerrigan se nechal slyšet, že tohle je tým, tedy respektive tohle je turnaj, na kterém se Mouseports musí ukázat a vyzvali tedy přímému souboji o to první místo na světovém žebříčku. Teď ale pozor na Reina, který by tady měl být odchycený. Tak ale se mu bere Tarika, tohle je skvělé od Reina, neboť tohle je situace, ze které on z minima vytřískal absolutní maximum. Tady je ale FNS, ten zabíjí Kerrigana, ten se vyložně šel nechat zabít. Nic tam nevymyslel s tím flashem, dobrá práce v podání FNS. A flankující hráč a fejkující hráč na Bčkovém sajtu je usmrcený. Face se tak budou muset vydat na Ačko. Ne, že by jim to ale vadilo. Niko zabíjí Automatika, to jim otevírá celý Ačkový site pro sebe. Existuje ještě svádí nějaké souboje, které nejsou úplně nutné, může se klidně stáhnout s tím molotovem. Bomba totiž je položena 40 sekund do exploze. A Niko pokračuje v decimování svých soupeřů. Čeká na tu další hlavu a také, že ji tam pošle Niko. Je v absolutně skvělé formě na téhle mapě. Tohle málem byl quad kill v jeho podání. Nakonec se musí spokojit s hat-trickem. Ale myslím si, že tomu nikterak nebude vadit. Další kolo získáno pro FaceClan. Ukazuje se, že mapa Mirage skutečně je ta, na které oni jsou nejsilnější. Konec konců v době, kdy ještě světové scéně dominovali SK Gaming, tak týmu Face nedělalo problém SK Gaming na téhle mapě porážet rozdílem jedné třídy. Nakonec kole 20. tedy, pardon, Cloud9 berou pro sebe takovýto deko, klídeček, nějaké menší vestičky, nějaké ty lepší pistole, zkusíme to. Existuje ale ten, kdo otevře tohle kolo. Získává kill.
Jako první Rain se přidává se svým double killem, Exist bude sice konečně posán k zemi, ale Guardian se tady poradil s automatikem a tohle bude triple kill pro Raina, 11-9. Současný stav. Face up. Se začíná pomalu jistě vytvářet obrovský tlak na své soupeře, jsou teď zatlačeni do kouta, mají ještě jednu pauzu poté k dispozici, co doprší tahle, ale nejsem přesvědčen v tuhle chvíli o tom, že Cloud9 tady hrají vyrovnanou partii, dělají spoustu chyb, prohrávají duely, to, co se na Overpassu nedělo, se právě teď děje. FaZe Clan totiž jsou sebevědomí, chodí do těch duelů, ale hlavně Niko a Rain tady předvádějí absolutně parádní krasojízdu. Niko 22 fragů, Rain 15, jsou top frageři pro své týmy. Niko absolutně převyšuje zbytek serveru. Tohle je zase ta jeho one-man show a teď je navíc za tu T-side. Teď může rozdávat spoustu poškození, teď může ukázat, jak moc silným hráčem je. Neboť má pro sebe tu volnost. Double up setup je ale něco, co Cloud9 funguje. A volí to znovu. Schedule a samozřejmě s ním, že automatic. Jen se tady pokouší něco vymýšlet a je tady sám, s AWPčkem. Já se ještě nevím, jestli takhle chtěl hodit pojet ten flash. Každopádně tohle bude mrtvý Guardian, ano. No a tak FaZe Clan znovu. Nevyšlo to na B, půjdeme na A. Kerrigan a Lumira jako první a zem je posáný Niko. Exist sice bere jeden kill, ale sám bude usmrcen. A tak je to na Rainovi. Není to zrovna špatný hráč do clutch situace. Zabíjí jednoho hráče, úplně v pohodě si pohlídá automatikou. Vidíme, zda najde i pozici Tarika, ten má 19 životů. Rain by měl být schopen Tarika poslat k zemi, ale Tarik se schovává až v konektoru, takže zatím je mimo Rainovu vizi. Nakonec pošle ten jeden spouk do konektora, půjde si checknout CT. Teoreticky by klidně mohl propušovat až na Bčkový side. Já myslím, že Rain určitě ho to i napadlo, ale ví, že na Ačku by to mělo být volnější, řekněme. Má ještě dispozici jeden smoke navíc. Ale Tarik umírá, 3 životy pouze pro Reina. A teď přichází právě ta rotace. A věřím, že až na to Bčko. Rein teď potřebuje být proaktivní. S těmi 3 životy musí nalézt výhodnější úhel na svém soupeři. Protože přeci jenom se Rain stihne dostat ještě na ten Bčkový side. FNS samozřejmě tohle už moc dobře ví v tuhle chvíli. Bo bude položená a jsem zvědavý, jak Rain zahraje, kam se schová. FNS má ale molotov. FNS má k dispozici molotov a vypadá to, že to by mohlo být docela nepříjemné. Uvidíme, zda ji využije správně. Rain se totiž schoval do apartmánu. Není to pozice, ve které by mohl vyloženě čekat FNSového protihráče, ale na druhou stranu je to také pozice, na kterou je jako jednou z několik položena právě ta bomba, ale Rain naprosto správnou chvíli píkuje. A před třemi, se třemi životy dokázal Rain získat tohle kolo zase. Velké zklamání pro Cloud9, 1v3 situace, kterou Rain zvládá. Ještě jednou skvěle, začal killem na automatika, poté vyhrál. Byť se štěstím a s drobnými ztrátami ten duel proti Tarikovi. No a nakonec. Naprosto skvělé načasování i na FNS. No tohle je 12-9, tohle už vypadá hodně dobře pro FaZe. Teď ale budou čekat dalšímu Eku, respektive Deku. Podání Cloud9, tohle už je do jisté míry Farzby. 4 hráči ČZ a Automatic s Deaglem. I nějaké ty vesty tam našli. Guardian začíná navíc killem právě na Automatika. FaZe jdou pro svůj 13. bod, jdou si pro to 4bodové vedení, které už by bylo hodně komfortní v jejich podání. Molotov se tady ještě chvilku koupat FNS, ten se musí stáhnout. Trochu dál. Uvidíme zdále. Tak se dobré hečko, uvidíme, co udělá Rush. Nakonec vůbec nic. Schedule přichází s double killem na tohle. Pozor, Tarik tady získá 2 killy pro sebe. Vypadá to, že i tým Cloud9 dokáže získat kolo, ve které mají slabší nákup. Pozor na to, je to zase Rain v 1v3 situaci. Plné životy, plné granáty. Kalach i ČZ. A Rain má pro sebe site úplně volný. A pokládá bombu na Bčku. Schedule má dispozici AWPčko, Tarik má Kalacha, je tam ČZ na FNSové a ten má pouze 24 životů. Je tam pouze jeden jediný flashbang. Zvědavý, jak tohle teď Rain zahraje. Měl málo času na to, aby si vytvořil nějakou lepší pozici a přece jenom to nachází.
Nevím, zda bude čekat dva hráče ze shortu, ale nevěří tomu, že bude. Nebude, přesně tak. Oh, Skedu Lomisuje! Tím se teď prozrazuje a pokud Rain dokáže zabít hráče na sajtu, což asi nedokáže, protože Tarik čas pušuje, mohl to ještě zahrát. Tohle bylo hodně těsné a Cloud9 stejně jak skvěle zahrál, ještě dali Rainovi tu možnost. Nakonec ale bomba samozřejmě bude diffusnutá, Rain tentokrát 1v3 nezvládá, ale upřímně nemůžeme ho za to zase tolik hanit. Byli to jeho spoluhráči, kteří se nechali vypušovat ještě jednou. Skedul a dva killy v konektoru. Každý hráč kouká jinam a teď přichází Tarik. Jak jednoduché to vypadá. No a Cloud9 najednou jsou zpátky. Vzpomeňte si na ten zápas základní skupiny. Tedy úvodní zápas základní skupiny, který jsme pro vás včera komentovali mezi Cloud9 a G2 Esports. Kdy C9 také ztráceli 10-12. A nakonec dokázali tomu pobírat 22-20. Fejskal ale v tomhle kole začíná poznání lépe. Kerrigan otevírá killem na Rushe. Novice Niko ještě má hodně dobrou pozici, do oba dva molotovy letí teď do jungle, ale Tarik získává kill na Nikovi. Se v poslední kole začíná trochu trápit, ale bomba je položena za 4v4 situace. No a teď pojďme sledovat ten retake. Cloud9 včera ty retakey fungovaly naprosto famózně a mají obrovskou salvu granátů k dispozici. 4 molotovy a 3 smoky. To je absolutní luxus pro tým Cloud9. Flashku předu a Kerrigan ale získává jenom jeden kill, Skedul mezi tím vyhrává AWP souboj proti Guardianovi. A tak Exist a Rain jsou teď hodně zatlačení, vidíte ty granáty, které jsou použity, velice nepříjemné, teď pro Švédsko. Norský tandem, bomba je v tuhle chvíli diffusnutá a Rain nakonec získává ten jeden kill, ale stačit to nebude. Tady je diffuskit a to je dostatek času pro tým Cloud9, aby bombu diffusnuli a znovu úspěšný retake. Zase ta obrovská porce granátů získává prostě to kolo pro tým C9. Není se čemu divit, velice těžko se proti tomu brání a ty retakey jim už včera fungovaly famózně a dnes to znovu potvrzují. Fej jsou zatlačení. Pociťují teď to, že Cloud9 se probrali díky tomu vítěznému deku, se vrátili do hry, když to mělo být 13-9, je to 12-10, najednou je to o jeden jediný bod. A už to vypadalo, že FaZe Clan vyrovnaní tuhle sérii, tak Cloud9 najednou ještě sbírají poslední síly. Sami se to snaží otočit. No, ne úplně dobrý nákup pro Team Face, ale díky položení té bomby se tam nějaký nákup peníze našli. Rejce se snaží zabít právě Skedudla, ale nedaří se mu to, a to je obrovská škoda, to mohlo být velice cenný opening pro Face Clan. Víme, co na to FNS, ten má tady hodně dobrou pozici, tohle by měl být double kill, a také bude double kill pro in-game leadera Cloud9, který to přetočí na Kerrigana, 3 fragy pro FNS. Budou znamenat 12. kolo pro Cloud9, znovu sám zůstává Rain. Tentokrát to má ještě o jednoho hráče vyšší, je to 1v4 a tu rozhodně nezvládne, neboť tady už je Tarik. A Cloud9 stále mohou pomýšlet na vítězství 2-0. Byť to ještě před chvilkou s nimi nevypadalo vůbec dobře. 3 velice svěžná kola v řadě. Znamenají vyrovnání pro C9 a pro americký celek. Hodně důležité momenty v tuhle chvíli přichází. FaZe Clan musí jít do toho Eka, teď už tam nemohou farsovat. Lepší pistole to ano, ale to je tak všechno. Tady má tady tu informaci a získává dva fragy, tohle zatím stačí. Ovšem Niko zabíjí automatika, to je trochu problém, Exist musel propušovat ten molotov. Skedudlo nakonec. No tohle nevím, jestli úplně chtěl. Další killy pro tým C9, ale stejně taky pro Rushe, 2v2 situace a hodně důležité kolo pro oba dva celky. Nicméně, je to Echo pro FaZe Clan, pokud to něj prohrají, zas tak nic moc se neděje. S tím tak trochu i počítáte, ale... Zase... Se tady pokouší vybejtit právě ty rány, nakonec to budou dvě dílčí, jedna V1, jednu vyhrává FNS. Nakonec Guardian pouze s blokem nezabíjí FNS ani s tou... Ani s tím burst modem, nakonec 3 fragy, je všechno, co FaZe Clan získají v tom posledním kole 25.
Stav 13-12. Aha. Samozřejmě, to by nebyla mapa, aby se nesekl ten clean feed, ale nevadí. Víme, že velice rychle bude zase opraveno, možná si dáme jedno to kolo bez zvuku. A je to zajímavé, že vždy se to děje, když si nějaký tým vezme pauzu. Jen tak mimochodem. Vždy při oddechovém času nastává tenhle problém. Vidíme, co tady se nakonec podaří vymyslet. Vypadá to, že clean feed je v pořádku, okamžitě. Tak tentokrát velice rychlá oprava stále probíhá, taktická pauza, takže jsme o nic nepřišli teď, ale už začíná to kolo 26, kdy Cloud9 vedou 13-12 a jsou tři kola od toho, aby poslali FaZe do toho Decideru. Kde už čeká tým Envy, ten včera dokázal ještě v tom večerním zápase vyřadit své francouzské spolurivaly. Podání G2 Esports a Automatic začíná killem na Guardiana, to je důležitá osoba, minus. Právě pro tým FaZe, ale Automatic už by se tady neměl takhle vytaženě zdržovat. Ano, tohle už je lepší úhel, který by měl zaujmout. Uvidíme, zda tady dokáže zabít právě Exista. Má na něj spadeno. Doslova tam bylo vidět, že pro ten kill chce jít. Automatic ale nestratil zase tolik moc životů, těch 8 ho nikterak mrzet nebude. A tak Cloud9 s výhodou jednoho muže s double up setupem s vedením 13-12. Kerrigan bere na sebe roli AWP hráče, je to pochopitelné. Jakožto sniper ze všech ostatních má největší zkušenosti, když tady samozřejmě nebudeme počítat toho mrtvého Guardiana. No tak Kerrigan se bude muset blízknout, samozřejmě stále je tam ale Niko, stále je tam Rain, jsou tam možnosti jak tohle otevřít, pro Cloud9 už tam není zase tolik granátů, na druhou stranu ani pro FaZe, ti už nemají žádný smoke. Přes ten poslední teď budou vycházet a bude to strašně o koordinaci teď týmu Cloud9 a to máš kolem sajtu a je to Niko, který samozřejmě otevírá dobrý molotov na Rushe, ten se bude ještě bere jeden kill, Rush stále ještě žije a zabíjí Exista, to je prostě skvělá práce, Rush nakonec triple kill a je úplně jedno, že mu tam hoří celý Shadow, tohle naprosto skvěle zahrál tento hráč. No a Rush teď získává triple kill, famózně důležité kolo, ještě jednou jeho počínání. Tenhle kill v pořádku, teď mu ale hoří právě ten Shadow, on se dokáže otočit na Nika. Přes veškeré snažení tady bosenského hráče FaZe Clan jsou dvě kola do vyřazení. Ne z celého turnaje, ale tedy z toho winners meče samozřejmě, kdo tohle utkání prohraje ještě není vyřazen z turnaje, bude se moc těšit na BO3 právě s týmem Envy. No, velmi upřímně, asi ať FaZe Clan nebo Cloud9 by se tomu rádi vyhnuli. Neboť samozřejmě, pokud vyhrajete skupinu, dostanete poté do čtvrtfinále soupeře, který vzejde z vítězů právě těch Deciderů. A tam většinou získáte, jakožto soupeře, slabší celky. Neboť většinou vítězové jdou z těch prvních seedů a i o to se tady hraje. Kdo bude mít výhodnější pozici do playoffs? Cloud9 v současné chvíli dvě body toho, aby se právě mohli těšit z vítězství ve skupině. Dobré hity na Kerrigana, pojďme se do teď týmu FaZe Clan podaří vymyslet dobré naběhnutí na Ačkový site Cloud9, tady nejsou na to připravení a Skedule je odchycený. Tohle je kill na Skedule a tohle je nepříjemné. Kerrigan konečně tady usmrcen, ale teď znovu retake v podání Cloud9, dva molotovy, jeden smoke. Bomba položena na open pozici, nikdo z týmu FaZe nezkouší pro tu dlouhou rotaci, respektive nemohli, ale až teď tím může zjít Niko. On zabil hráče FNS. Já myslím, že Cloud9 to tady klidně mohou stáhnout. Nemyslím si, že tenhle retake chtějí teď podstoupit. Nemají zase tak velké finanční zásoby a je dobré se rozhodnout pro usavování velice drahého double up setupu. Klidně pustit jedno kolo FaZe, mají tam ještě ten prostor pro to. Rozhodně správné rozhodnutí ze strany Cloud9. Navíc Automatic ještě zabíjí právě Nika. Další hráč minus. Uvidíme, zda FaZe budou mít na vypo do dalšího kola. Nakonec na AWPčko tam nebude, nebylo ale ani v kole minulém a nebylo potřeba, Niko se 26 fragy jednoznačně táhne, FaZe Clan za vyrovnáním, ale Cloud9 mají to vedení, mají velice silný a plný nákup, mají lepší nákup než jejich soupeři, přestože prohráli minulé kolo. Save dvou AWPček je spousta peněz. Kterou dokázali Cloud9 pro sebe uschovat.
Neví, co nakonec vymyslí. Právě Face ti zkouší vyběhnout bečkový side. FNS by si měl vzít do ruky M4 a měl by tady získat aspoň jeden kill a to se nedaří. Tady nakonec přichází Automatic, dobrý kill, ale dostává nahitováno a nakonec bude poslán k zemi. Je to tedy 3v3 situace a velice nervy drásající situace, jak pro fanoušky Cloud9, tak i Face. Nakonec Starik se rozhodl pušnout ten smoke, protože Molotov samozřejmě ve smoku nemůže nic udělat. Bomba ale tiká a čas pomalu jistě bude začít hrát právě ve prospektivu Face, jakmile tenhle smoke vyprchá, Starik bude muset jít do více otevřené pozice. Tam by si na něj měl počíhat Rain, ten se dobře schoval za Forestem, ale je usmrcený. Další kill tady pro tým Cloud9. Niko ale zabíjí Rush, je to dobrý trade. Je tam ještě Molotov na Skedulovi, ale ten jej zase nepoužívá. Tedy stále nepoužívá. Teď letí právě do apartmánu a tohle bude kolo pro tým Cloud9, neboť Tarik má k dispozici ten defuse kit a minimálně prodloužení je zajištěné. FaZe Clan čelí dvěma matchpointům. V momentě, kdy tohle se stalo naposledy, tak prohráli. Respektive poslední, když prohrávali za stavu 13-15, tak Cloud9 dokázali zasadit ten finální úder. Oddechový čas ale přichází právě pro americké C9. FaZe Clan musí vyhrát dvě kola v řadě, aby vyrovnali skóre. Aby se dostali do prodloužení a dali si šanci ještě dotáhnout sérii do třetí mapy, do Decideru. A ten Decider navíc bude Inferno. My víme, že Cloud9 mají silnější Inferno než FaZe, respektive ta úspěšnost v vzájemných zápasech tam je pro FaZe Clan nižší. Bude to hodně o Nikovi. 28 killů, daří se mu otevírat ty sajty. Ale v posledních kolech to úplně nepotvrzuje. Jsem zvědavý, co se podaří právě FaZe Clan vymyslet. Vypadá to, že chtějí vyloženě exekutnout ten Ačkový site. Jeden hráč, ne asi nikdo, nikde neflankuje. A Cloud9, podívejte se, zase velice pasivní přístup. Klidně to pustí FaZe Clanu. Nemají s tím nejmenší problém. Dobrý Molotov, koupí strašně moc času. Přes ten hell se teď FaZe Clan nemohou vydat, musí jít až teď. Neúplně příjemný smoke, je tam gap na ten site. Skedulu by to mělo být schopný potrestat. Pozor na Nika, ale ten má dobrou pozici. Bomba stále ještě není pokládána, až teď právě byla položena. Niko zabíjí Rushe, Rain si poradil s Automatikem. Skvělý double opener a Guardian zabíjí Tarika. Přesně tohle FaZe Clan potřebovali, aby jejich hvězdní hráči zasadili v těch 1v1čkách ty hlavy. Skedulil se ještě snaží utéct se svým AWPčkem, mělo by mu to být umožněno, ale budou také hantěni, jak on, tak i OTS. A nakonec Skedulil bude poslán k zemi. Skvělá práce v podání FaZe Clanu. Prodloužení už je na spadnutí. A přeci jenom se dočkáváme 30. kola, tak jak se to dalo, tak trochu i očekávat. FaZe Clan ale před sebou musí, respektive před sebou mají ještě jednu poslední překážku. Ta překážka nebude nikterak velká. Je to first buy ze strany týmu Cloud9, jsou to 4 ČZT a Scout, se kterým teď Cloud9 budou bojovat o vítězství. Skedulo začíná docela dobře, traduje životy s Existem, to je v pořádku. Nahitovaný cíl v podobě Exista padne velice rychle pod náporem těch zbývajících ČZ. Navíc Skedulu může změnit pozici a trápit. FaZe Clan ještě z jiných úhlů. Ne úplně dobrý smoke na vršek toho konektoru. Ale Automatic tady teď nevidí vůbec, ale vůbec nic. Jeho pozice je absolutně vynulována, FaZe Clan by z toho měli být schopni něco vytěžit. Ve třech na midu s bombou na T-spawnu není vůbec jasné, co mají přesně v úmyslu. Další potyčky právě ještě na midu a teď právě Rain s 8 životy získává ten duel proti Automatikovi, ale Guardian padá k zemi, stále je tam nahitovaný Exist, stále. Je tam 8 HPčkový Rain a Exist už padá k zemi, teď je početní výhoda na straně týmu Cloud9 a FNS bude mít neskutečně důležitou pozici proti týmu FaZe, pokud zabije Kerrigana, je to všechno v pořádku, zabije oba dva hráče a je to jenom na Nikovi. Kdo jiný než Niko by měl klačovat v posledním kole, získává jeden kill, získává ten druhý, proč ne FNS pro nůž? Tohle je obrovské pochybení ze strany in-game lídra týmu Cloud9. Niko 1v1 proti Rushovi a nakonec to Rush získává.
Ale tohle si FNS rozhodně za rámeček nedá. Myslím si, že teď si hodně, ale hodně oddycho Cloud9 získávají přece jen to poslední kolo. Ale viděli jste sami, jak moc koky byl FNS v tom posledním kole. A co je to mohlo všechno stát? Mohlo je to stát klidně celou sérii, nakonec ale ne, Rush zachoval chladnou hlavu a Cloud9 se stávají vítězi. Dnešní první ze čtyř série Winners matchů. Uvidíme je v playoffs, uvidíme je právě v aréně, takzvaném Le Dôme v Marseille. Já francouzsky neumím, takže nevím, jak přesně se to vyslovuje, ale je to prostě ta arena, ve které se hrají playoffs. Ta se nachází v Marseille, stejně jako celý turnaj se odehrává právě v jižním přístavním městě. Ve francouzské krajině, my si teď ale dáme pauzu, věřím tomu, že schedule bude přeci jen urychlený. Dreamhack to avizoval už dopředu, máme 12-19. Mousesports a tým Ninja Saint Pyjamas bude duel číslo 2, ten nás samozřejmě hodně zajímá, neboť tam máme československé zastoupení číslo 2. Guardianovi to úplně nevyšlo, o to více, ale budeme fandit Oscarovi společně se Stykem. Zůstaňte s námi, sledujete Dreamhack Masters Marseille.